Uvidíme teda, jestli budeme nebo nebudeme fungovat. Jo, naběhlo to rychle, zřejmě je to tím, že je čtvrt na dvě, ty vole, nebo nevím. Většinou trvá tak půl minuty, než mi Twitch napíše, že jsme online. Teď to skočilo hned. Připojování. A jsme zde, takže už vidím, co píšete. A co říci, všechny vás zde vítám, páni Adamové, vás, co koukáte teďka naživo, když jsem teda zvědavý, opravdu hodně zvědavý, kolik vás tady bude, protože máme přesně 1 hodinu 13 minut, jako v noci. Vy, co koukáte z záznamu na YouTube právě, tak vám to asi jedno, kolik je aktuálně hodin, když se tohle streamuje. Každopádně, abyste pochopili, koukal jsem na livestream Stigura, kámoše, co streamoval na YouTube, poměrně v pozdních hodinách, protože jsem byl dneska v kině, na mumii, pičoviny, blablabla, poměrně jako hodně věcí kolem. A Stigur dostreamoval a pár lidí napsalo, nebo jeden borec napsal, Carlos, pojď ještě streamovat, a samozřejmě Aleš Sofín se tam jakože jo, a jedno s druhým, hele, tak proč ne, když teda jsem si říkal, že půjdu za chvilku spát, že se najím a půjdu chrápat, ale chvilku zapaříme, stejně bych možná asi ještě chvilku hrál tady tuhle luxusní gamesu The Search. No a víte, co taky ještě prdel? Když jsem byl u Stigura, tak se tam řešili nějaké jako chujoviny kolem a Stigur říkal, krom spoustu jiných věcí, že no, Carlos v těch videích mě akorát čtve, že je tam furt jako nahej, že je tam furt bez trička, blablabla. Teď se k tomu chytil ještě jeden borec někde dole v komentáři, že furt řeším jenom svou postavu a že jsem furt bez trička. Víte, co je pravda? Že i teď jsem si musel oblít tričko, protože jsem byl zase bez trička, ty vole. Akorát jistě víte, že Twitch, vole, když jste bez trička, tak vám dá, vole, ban na život, nebo nevím na co. A můžete být třeba v prdeli. Co už se mi jednou stalo, že jsem, což byla sradná, ne? Ty vole, ukázal sixpack, prostě ukázal břicho. Jsem byl v té době, to už je tak půl roku zpátky, v dietě nebo něco. A normálně jsem za to dostal ban na Twitchi. Jo, a nevím, jestli na den nebo nějak dlouho, to přesně nepamatuju. Ale vím, že jsem za to dostal normálně ban, ty vole. Takže už si dávám větší pozor. A hlídám to, a proto zrovna třeba na Twitch, dámy a pánové, chodím oblíkaný. Takže videa na YouTube, pokud nechcete vidět nahoře bez, nebo nahoře pes, tak třeba livestreamy, když pařím hry, tam budu vždycky oblíklej. Protože, ty vole, nechci dostat ban, že ano. No a vrhneme se na to. Tahle gamesa, pokud jste viděli předešlý livestream, hlavně vy, co koukáte teďka záznamu na YouTube a koukáte na gamesy, co pařím, tak jsem se posunul pouze do druhé části. To znamená, sice mám teďka nějakej, abych nekecal, 30. Kde to je, kurva, napsaný, kolikátej mám level? Ty vole, kde je napsaný, kolikátej mám level? Aleš Sofín, ahoj, však víš, no jasný, samozřejmě, že vím, Erle. No, tady to je, ne, není. Piče, kolikátej mám level, ty vole? No to je jedno, zkrátka oproti poslednímu livestreamu, kdy jsem pařil tuhle gamesu, jsem se posunul o pár levelů dál, ale jsem pouze o jednu lokaci dále, to znamená, stále to vidíte poměrně v rozumných souvislostech. A co se na téhle gamese musí nechat, mám nahráno už nějakých, nevím kolik, tak 5 hodin si troufnu říct, 5-7 hodin. Tak musí se nechat, že je to samozřejmě hodně, opravdu hodně podobný Dark Souls třeba hře, nebo na Nioh, nebo Bloodborne, nebo nevím čemu, ale má to tady z těchto her strašně moc věcí okopírovaných, ale je tam pár takových novinek, nebo novinek, takových jako svých vlastních věcí. A není to špatný, ale rozhodně to není ani nejlepší teda, jo. Úplně jednoduše, kdybych si měl vybrat pařit gamesu tuhle, nebo třeba Dark Souls nebo Nioh, tak bych si vybral Dark Souls nebo Nioh, jo. Ale to, že je to z budoucností a podobný chujoviny, OK, super, ale třeba ty equipy, to levelování a tohle, je to pro mě takový lehce nedotažený, nebo nevím, jak to přesně říct. No takový zvláštní. Další věc, dneska jsem byl v kině na Mumii. Přijel jsem právě po 9. nebo kolem půl 10. domů. Film Mumie s Tomem Cruisem, dneska právě byla premiéra. Hodně zvláštní film. V pár věcech je fakt jako hodně zvláštní. A já se o tom rozpovídám zítra, o tom natočím recenzi, jak teďka poslední dobou u mě zvykem, jak mám tu vlastně sérii na YouTube nazvanou. No když jste teďka na mým
kanálu, nebo teďka jste na Twitchi, a když najdete na YouTube na Carlos Benda, tak tam mám prostě filmový svět, no ale na YouTube Carlos Benda, odebírat, tak mám filmový svět, mám tam poslední filmy jako zrecenzovaný, což teda celkem se lidem líbí, protože o filmech umím mluvit poměrně dobře, poněvadž filmama žiju už od malička. A proto určitě o Mumii natočím zítra právě jako recenzi a můžete si poslechnout, ale co vám teda řeknu už teďka, tak je tam fakt jedna obrovská, celkem brutální zvláštnost ve filmu Mumie. Není to spoiler, takže poslouchejte. Mumie teďka, co je v kinech s Tomem Cruisem, není remake Mumie s Brendanem Fraserem, ale je to remake Mumie úplně té staré, z 30. Ty vole, nebo ze 40. let, úplně té staré, ještě černobílé. A to, co je hodně zvláštní, o čem si zítra hodně rozpovídám, protože to je taková ta alfa omega filmu, jestli se vám bude nebo nebude líbit, film Mumie. Ten film má rating 13 let, PG-13, to znamená, nejsou tam žádný brutální scény, krájení hlav, střeva, prdele, jak třeba v Loganovi. Ale je to horor. Jo, prostě, což, jak tohle asi může potom v tom filmu vypadat, ty vole, jo? PG-13, kdo neví, co to znamená, prostě, že na to můžou děti od 13 let, a nevím, jak je to přesně, ono je to, myslím, podle státu vždycky trošku někde jinde, ale zkrátka, na tenhle film můžou děti, a přitom je to horor, jo? A to je právě, si troufnu říct, to největší minus toho filmu, že on se měl vydat lehce jiným žánrem. Ovšem pozor, film jako celek je opravdu hodně dobrý. Hodně dobrý a kvalitní blockbuster. Určitě to není nejlepší, ani jeden z nejlepších filmů tohoto roku, to bezesporu ne, protože Logan 100x lepší, Strážci galaxie je o mnoho lepší, Rychle a zběsile je o mnoho lepší, jsou to sice jiný žánr, nedá se to srovnávat, ale rozumíte, když řeknete film, tak tyhle filmy jsou prostě lepší. A v neposlední řadě, ježiš, na čem jsem to byl teďka v kině, co se mi taky strašně líbilo. Král Artuš taky, jo, prostě o mnoho lepší. Na druhou stranu Mumie 100x lepší než třeba Kong, Ostrov Lebek, to mě hodně zklamalo. Ale není to úplně best of. Ovšem Tom Cruise opět ukázal, že už za posledních 12-15 let nenatočil ani jeden špatný film. A tak dále, a tak dále. O tomhle se opravdu hodně rozpovídám zítra ve videu, zítra ráno, od dopoledne ho natočím, zítra večer budete moc vidět moji recenzi na YouTube. Takže se na to těšte. A asi poslední věc k té Mumii. Kundo, vole, to, že jsi mě trefili, jsem se kryl. Vy z vás, kdo se na to chystáte do kina, tak běžte. Zklamaní určitě nebudete, úplně extra nadšení zřejmě taky ne, ale to shlédnutí si to zaslouží, je to dobrý film. Tak a další věc taková, hodně velká zajímavost, obzvlášť pro vás, co koukáte na mě, díky třeba hrám, jistě víte, že zítra, nebo spíš dneska, hovru dneska, ono už je půl druhé za chvilku, bude E3. A jo, E3, kdo neví, tak je to největší veletrh, festival her, výstava, a těším se prostě jak malá holka. Sice se to samozřejmě začíná zase v noci a tak dál, protože, že jo, se to všechno odehrává v Americe, nejde přesně. To bych kecal, nevím kde přesně, ale zkrátka E3, největší show, budou tam představeny, hlavně Sony, opět Sony bezkonkurenční, tam bude mít nejlepší hry, God of War se tam ukáže, asi ten Detroit Become of Human, nebo tak nějak se to jmenuje, teďka nevím, no spoustu, Uncharted tam bude ukázané, jo, a Rockstar, blablabla, hele, tam prostě těch her a všeho možného bude strašně moc, a co určitě mnoho z nás zajímá, tak se tam na 99, nebo ne na 99,9, ale na 100% představí nový Xbox Scorpion, takže už se zřejmě dozvíme cenu, kdy přesně vyjde a tak dále a tak dále, protože jistě víte, že i když já jsem PlayStationovský, tak budu kupovat Xboxe a budu pařit nějaké exkluzivky na Xboxu. Takový život lidí, válka je horší a těším se. Kundo, vole, tohle mě třeba na té hře strašně sere. Tady je to, že umírám, to mě taky na té hře sere. Ale tady je strašně moc postav, které jsou prostě schválně schovaní tak, aby vás ty vole jako dostali, vylékali. A strašně často, což je takový, jak to říct, díky tomuhle jde vidět, že tohle, ta hra je prostě hra, jo? Je spoustu her, do kterých se krásně vžijete a jste ty vole prostě hlavní postava. Zaklinač, že ano, Geralt z Rivie, ty vole. Když hrajete Skyrim, když hrajete spoustu akčních her, tak se do toho mnozí z vás, například i já hodně,
vžijeme se do toho a jsme součástí té hry, vypneme chvilku, že jo, pomáhá nám to odprostit se od, vole, starostí běžného života, světa a podobných píčovin. Ale u některých her to moc nejde a zrovna třeba tohle, že ty nepřátelé jsou vždycky schovaní schválně za rohem tak, abyste šli a aby vám vpadli do zad. Pičovina prostě, tohle mi taky sere. King Terror, zdar Carlos, ty vole, zdar kámo, doufám, že ty vole, tvůj nickname je jenom nickname, vole, a že tady teďka nezačne, vole, nějaký teror. King Terror, vole. Ale to mě připomíná toho borce, to vám taky musím říct, je to celkem vtipný, nebo mně to přišlo vtipný, možná vám ne. Ale na YouTubeku mám takovou, dejme tomu, skvadru, vole, a nový level, kaž. Jo, nový level zbraně, to je jaký nahovra, nevím, k čemu to je. King Terrors, vole. King Terrors. Na YouTubeku mám takovou svou skvadru asi 5-8 lidí, kteří do mě prostě rijou, rapou a pod každým videem vždycky píšou, jak všechno je špatně a podobně. A jeden je tam strašně dobrý. A on se jmenoval, ne teda King Terrors, když taky vtipný, ale jmenoval se Master of Trolls. Nebo Master of Troll. Tak jsem si říkal, ty vole, když mi napsal poprvé, pičo, Mr. Trollů, vole, ten mě vytroluje vždycky, to bude, vole, to bude brutální. Ovšem ten člověk, počítám, že to dítě tak do 15 let. Protože mi napsal, ježiš, ty seš čurák, piču, skoko, debil, no vidíte znova. Jo, a jako takovýhle urážky. Jsem říkal, ty vole, tohle není trolení. Rozdíl totiž mezi trolením a hejtováním je v tom, že troll, jak to říct, no troll vás troli. Trolování je takové, že to přímo třeba toho dotyčného člověka, kterého trolujete, nemusí nějak urazit. Nejsou to přímo urážky, ale je to prostě, jsou to třeba narážky nebo nějaký hlouposti. Většinou se tomu ideálně, tomu trolování zasněhou všetci, a i ten dotyčný člověk, kterýmu se to trolování, jako kterýho se to trolování týká. Příklad třeba u mě na Facebooku, párkrát jsem se fakt zasmál, jsem hodil fotku formy, a borec pod to, a napsal jsem třeba, ukažte formu, vaši formu postavy vy. A borec třeba hodil, pod ten komentář, pod tu fotku komentář a tam nějakého brutálního nabouchaného borce napsal tam, jmenuji se tak a tak, jsem vegan, vole, jo, a takový pičoviny, prostě rozumíš, vegan, vole, strava, že jo, to je klasika, že jo, kulturisti, vegani, vole, znáte to. Tomu se člověk zasně. To je trolování třeba, jo, nebo Karlo, seš vegan, když se mě ptaj, to je trolování, to je v pohodě, jo, Karlo vegan, vole, jo, třeba tady tohle. A to je trolování. A hejtrování jako hejtři, to jsou urážky, zesměšňování, ponižování, visp, struh, jo, to je hejtování. No a ten Master of Trolls mi takhle napsal a takhle se do mě snažil rejt, že ano. A já samozřejmě nikdy, já jsem byl vždycky vůči tomu strašně imunní, mě to prakticky nikdy nenasralo. Jednou v životě, když jsem udělal chybu, tak to dopadlo blbě, to bylo právě s druhem, ale jinak vždycky v pohodě. A napsal jsem mu, tomu Master of Trolls, hej kámo, měl by ses přeměnovat, protože to, co děláš ty, to není trolování, to je hejtování. Jseš hejter a ne troll. Asi 10 minut byla odmlka, pod žádný videa mi nenapsal žádný urážky a najednou se tam objevil Master of Haters, nebo Master of Hater, a napsal, tak co ty čuráku, lepší? No facepalm jak píča, říkám, ano, hodnej, poslušnej, ty vole, jo, prostě, ale aspoň jsem ho něco naučil, ty vole. Takže porec se přejmenoval z Master of Trolls na Master of Haters, vole, nebo Hater, nebo ani jak se přesně jmenoval, to je strašně rozesmálo prostě, jo. Ty vole, jak borec prostě se nechal poučit, vole, a tak jo, je to internet, víte co, s tímhle musíme počítat. Ty pičo, je bez hlavy. Slušný, slušný. Tak spíšete, ahoj, můžu si s tebe dělat legraci, Stinning Bullce, samozřejmě, že můžeš, kámo, úplně v pohodě, poněvadž pokud si to vezmu vážně, tak se maximálně rozbrečí, nic horšího se stát nemůže. Takže úplně v klidu, kámo, můžeš. A jsi jako hodnej a slušnej, že se alespoň zeptáš. To je to piče, další koko, co tady skáče, vole, jak srna z Brna, vole, pochcaná. Dívejte se toho čuráka. Dobrý, dobrý, a dorážu. Dobře. Co tady třeba mají zajímavě udělané, tak vy ty postavy, když zabijete, tak si můžete vybrat, jestli jim chcete useknout.
pravou nohu, pravou ruku, levou ruku, tělo anebo hlavu a z toho vám potom často můžou spadnout nějaký itemy, což je takový zajímavý a je to zajímavý. Takže Sting Bulk CZE, to si vážím, že se aspoň se ptáš. King Terrors, vždyť ta rezatá držka na to dojel sám. Dojel, celkem těžce teda, ale tohle si zaslouží. To, co on má teďka, ty veřejné práce, to si zaslouží. Co si ale nezaslouží, bylo to, jak do něho někteří youtubeři jeli a prostě hromadně ho chtěli zažalovat nebo podobně. Jeden borec, velice známý a přední youtuber, tak napsal přímo i mě, ať struha zažaluju a vole takový pičoviny. Což jsem třeba neudělal, jo. Ať mile, jak i když jsem se Pstruhem jakkoliv na ostří nože, tak já bych s ním šel do ringu, tam bych ho chtěl zmastit jak psa, ale nechci mu zkazit a skurvit život, ty vole, aby, ty vole, nedej bože, šel třeba i do vězení, nebo já nevím co, jo. Ale ty veřejný práce, ty si zaslouží. Tak, hnedka přečtu, co píšete, jenom zabiju tady toho vocasa, co na mě ještě střílí tady z vrchu. Hello. It's me. Ty vole, málem jsem umřel. On spadl. Taky dobře. Tak, co píšete? Pokud se jmenoval tak a tak, tak toto bych se bál. Jmenuji se tak a tak. To jde o strach. Obzvlášť, jestli měl i druhé jméno tyk. OK. Hejb z Mostu. Čau Karos, kdy bude Fight Club? Chtěl bych vidět Juriho bojovat. Hej, z Mostu, kámo, pusí moje poslední video, který jsem vydal dneska kolem 9:30. Tam se o tom bavím a tam ti na to i odpovím, jo? Ale samozřejmě v rychlosti klidně odpovím i teďka. Tady tuhle takovou akci klidně můžu udělat i znova, není problém. Ovšem já už se teďka zúčastnit nebudu, protože se plně připravuju na soutěže, co mám v listopadu v kulturistice, tam mám 3 soutěže. Poté půjdu příští rok na Moravu. Soutěž samozřejmě opět v kulturistice, blablabla. Ale není problém jako uspořádat zase, pošefovat nějakou akci, kde by právě... Co se děje, kurva? Kde právě bychom mohli vidět Juriho, nebo Drzího čerta, nebo jiný borce. To by teoreticky nebyl zas až takový problém. Uvidíme. Jo, to je s tím fightem. Jo, takže asi tak. Tak tady už se, dámy a pánové, přiznám, že absolutně nevím teďka, kde jsem. Support link 2, OK. Vůbec nevím, kde jsem, co se tady děje a odkud na mě zase nějaký pičus vyskočí. Jinak nevím, jak vy, ale já se těším, ty vole, na tu E3, tam bude představení tolik her. Nejvíce já se těším, teda přiznám se, na God of War. Ale jestli tam ukážou Red Dead Redemption 2, ty vole. A co tam ještě bylo? No spoustu her, jako fakt se hrozně těším. Kingdom Come OK bude ukázaný, ale má být až příští rok, takže ty vole, to už je... Ten Vávra, nevím, jako elefanti může, jo, jsme Češi. Musíme podporovat hlavně Čechy a Česko. OK, všechno v cajku. Jo, to jsem se teďka posunul jak kráva, teďka jsem se vrátil. Fungují tady klasicky bonfiry, jako... v Dark Souls, ovšem samozřejmě není to bonfire, ale je to tady nějaká, vole, základníčka, ke které, když se dostanete, tak se opět respawnou všetci nepřátelé, ale vy se takhle expíte. A co jsem chtěl říct, o to, že mě sere jako neskutečně, prostě, že ten Vávra to furt posouvá, vole, už mě to jako, ty vole. Kdyby hnedka, když ten Kingdom Come oznámil, řekl, bude to za pičo 100 let, bude to, vole, po Half-Life 3, tak budou všetci možná spokojenější než, vole, příští rok, za půl roku, opět za půl roku, za pár měsíců, vole. To je hrozný, člověk se na to těší, vole, jo, kolikrát jsem, já si pamatuju, když vyšla ta beta, hry Kingdom Come, jak jsem čuměl ty gameplay, jak to vypadalo nádherně, to městečko a všechno, ty vole, jak tam opravovali ty bugy jedno s druhým, ty vole, pičak, už je to dlouho, to už, ty vole, rok, nebo díl jak rok, ty vole, hrozný. Ale lidi, já taky příště musím někdy zastreamovat ten Prey, vám chci ukázat, protože je taky fakt luxusní. Hlavně ty nepřátelé, vole, co si dali Prey, jsou tam, vole, nejvíc, vole, dobří kámové, nejvíc dobří. Tak, Aleš Sofín, já bych ti mohl vyprávět o trollingu. CCA 5 let zpět, měl jsem dvoustránkový článek v Reflexu od samotného Jiřího X. Doležala. Byl jsem slavný. Hovno, fakt? Tak, vole, mi pošli mi, vole, to, pošli mi z toho fotky. By mě zajímalo,
Ty vás se jako, že padám. Mě, mě zajímalo, co tam bylo napsáno. Biluj tě, ryba, no. Kurva, ale to ses nepochlubil, ty vole. Dívejte se na ně, vole. Hej, ty parchant je jeden nesmrtelný. Dobrý. King Terrors. Prej jsem dohrál za 30 hodin. Ty ale kámo, dívej se, jsi dohrál prej za 30 hodin, tak to je kurva luxusní doba, jo? Nevím, jestli, jestli seš ten typ hráče, který jede hlavní dělovou linii, anebo si vychutnává všechny věci kolem, vedlejší questy, vedlejší mise, jo, všelijaký ty artefakty sbíráš a tady tohle, anebo jsi ten klasický, ale jako 30 hodin je luxusní čas, jako na akční, lehce RPG hru, je to hodně dobrý, jo, co si budeme povídat. Obzvlášť v dnešní době, vole, Call of Duty a Medal of Honor, co dohrají za jeden večer, vole. Ani ne, kurva, kolikrát. Tak, opět tedy se přiznám, že absolutně nevím, kam běhám, nebo kam jdu. Ale čekám, kdy tady na mě zase vyskočí nějaká piča zpoza rohu. Hele, jinak lidi, já vím, že jsem to nechtěl řešit, protože se to řešilo i u Stigura, ale vy, co jste teďka tady, tak jste skoro všetci úplně noví přes Stigura. Tak vám to jen tak jako nadhodím. Všimli jste si, když Stigur mluvil s tím borcem na konci? Já vůbec ho neznám, takže jako nemůžu soudit, ale říkal, jo. No, já jsem fanoušek Struha, takže Carlos tamto, tamto, v pořádku, všechno v cajku. Ale líbilo se mi, jak potom hnedka dodal. No a tak co ten fight se Struhem? Tak jo, co ten zápas, co on říkal za 100 tisíc nebo co, jo, co jste říkal Bejrovi, mě nejdřív říkal za 10 tisíc a tak. Ale co chci říct, všimáte si, jak ti fanoušci Struha, jak mají vole tu, jak mají ty u jakékoliv ty vole aféry nebo u nějaké věci, jak mají to zorný pole, vole, takovýhle. Jako je to hodně napováženo, jo. Teďka si chápete jenom vy, co jste byli u Stibuna na tom livestreamu, jo, ale já teda, no to celkem se přiznám rozesmálo, tak vyzvi toho Pstruha na ten fight, jo, a co ten zápas se Pstruhem, vole. Prostě to je kurva. Ale já se pak fakt nedivím, že u některých lidí, což je smutný, ale sere pes, že jsem u některých lidí za čuráka, co se Pstruha bál, ty vole, nebo já nevím co. Vyč, vole. Kurva. Pak si jednu nedej, vole, pak nezačni chlastat, kurva. Fix, vole. Ještě jsem, ty vole, v přípravě na soutěž, nebo na soulož, protože jinak, vole, bych se fakt asi opil. Takže tak. Pak myslím, že zítra na té E3 má být představený nebo ukázaný Hellblade, se to myslím jmenuje, pokud se nepletu. Lidi, to vypadá taky úplně nejvíc brutálně luxusně. Hideo Kojima třeba s tím svým novým projektem, ten tam bohužel nebude, ten už se omluvil, což mě třeba trošku mrzí. Ale těším se strašně a možná jako natočím nějaký speciál, vás to zajímá, prostě nějaký třeba moje pocity z E3 a tak dále. Ale těším se, jak malá holka. Už jsem varoval přítelky, už jsem říkal Peťuli, nějak se nediví, že zítra nejdu spát, ty vole. Když ono to trvá díl, že? A že budu ve 3 v noci čumět, ty vole, ve 3 v noci budu čumět na takový pičoviny. Takový je život, víte co? Válka je horší. Hello, bitch! Všimli jste si, že mám na hlavě, vole, PlayStation 2R? Jako v té hře? Víte se, vole. Taková robustnější PlayStation VR, vole. Piča, ten má ty oči jakýsi pojebany, vidíte to? Ježíš, neřeš s ňou nějaký sračky. Jdeme dál. Jediný, co kde plním i vedlejší mise s hlavníma, je zaklínač. King Terrors, kámo. Ty vole, kdyby ten, že CD Projekt oznámil novýho zaklínače, lidi, abych si ustřík. Možná bude zítra ukázaný Final Fantasy 7 remake, ty vole, to si taky ustříknu. Ale CD Projekt samozřejmě je jasný, že určitě ne, protože on má teďka vlastně ten Gwent, co dělá, nebo Gwent, ty karty. A potom má ten Cyberpunk, se to myslím jmenuje, pokud se nepletu. Ovšem to, že bude další díl zaklínače, je téměř jistý, i když zřejmě bude... Zřejmě bude bez Geralda, jo, což je jako určitě obrovská škoda, ale lidi chcou zaklinače novýho. Zaklinače trojku, i když piče, já hořím, i když to jistě asi... Hej, já mu, aha. Teď jsem si všiml, že já mu neubírám HPčka, vole.
Já ho musím jebat ze zadu, ty vole. Ty vole, jak toho pochcanýho robota zabít? Ty vole, robote, stůj chvilku, kurva. Na toho nemám, toho nezabiju. Parchante pochcanej, ale aspoň mu tady teda... To je na hovno. Možná nahoru, přeutíkám to. Elysium jak svině. Jo. Dobrý, zdrhl jsem. Akorát je pruser, že už nemám lékárničky, takže vole tady teďka zařvu. A přijdu o všechny vole XP body. Počkej, kde to teďka jsem? Tady už jsem byl. Kurva, tady je to taky všechno si strašně podobný, jo. Tak tady jsem asi nebyl, protože tady mluví nějaký Benjamin Bark. Hej ty vole, co bych obětoval prachy na sběratelskou edici. Kámo, já jsem tu sošku toho zaklínače taky tak chtěl, kurva. Že v té době jsem makal ve Sportissimu a jsem byl rád, že jsem měl prachy na žrádlo. Píče, vole. No jo, no. Ty vole, hlavně nespadní. A přiznám se, že teďka teda nevím, jestli... A tady jsem asi nebyl. Já nevím, v jakým kurva, v jaké té teďka jsem. Jako části mapy, nebo v nějaké budově, nebo co je to za hajzla. Ale ty vole, jsem tady lehce ztracen teda. Jsem lost, vole, rozumíte? Hello. It's me. Nech mě žít, kámo, dobrý. A je bez nohy. Já jsem si aspoň koupil ten medailon sled očima. Kámo, já ten medailon mám taky, kurva, ho musím začít zase to... Já ho zase musím, kurva, začít nosit, ty vole. Víš, co je nejhorší? King Terror, vole, King Terror. Víš, co je nejhorší? Že já jsem toho zaklínače dohrál, já jsem dohrál jedničku, dvojku i trojku, ale tu trojku jsem dohrál na platinovku. Dohrál jsem samozřejmě Srdce z kamene, O víně a krvi. Dohrál jsem to na platinovku, dohrál jsem to úplně na kašu, já jsem měl nejlepší zbroje, všechno, já jsem to dohrál úplně skrz naskrz. Ty vole, mapu, ať už vole tu hlavní nebo skelič, všechno jsem měl projít, já jsem tam znal každou skulinku a štěrbinu, já jsem tu hru tak miloval, já jsem u ní strávil tak 300 hodin, přes 300 hodin. A to je to, a teď mi to tak chybí, vole, prostě, kurva, se tam zas vrátit, ty vole. Takže nejhorší je, že já, kdybych to hrál od začátku a všechno znovu, já už to znám tak naspaměť, ty vole. Já jsem to dohrál dvakrát právě, jednou normálně a po druhý i s těma datadiskama, i s těma oběma DLCčkama. A právě já už jsem to, ty vole, jako i na tu platinovku jsem to dojel, úplně na kašu, vole. Si pamatuju, že dvě nebo tři trofeje, hlavně získat všechny karty Gwintu. S tím jsem se jebal tak dlouho, ale... Tady je další smrt. Jo, a nakonec jsem to dál a říkám, teď ty vole jen vzpomínám. Píče. Dobrý. No já tam mám cca 450 hodin, ty vole. A víš se, kámo, nejhorší teďka, když nás, vole, třeba budou sledovat nějaký lidi, co tohle nechápou, nebo třeba ženský, vole, že já nelituju ani jedné hodiny, vole, co jsem tam kurva byl. By si člověk řekl, ty vole, 450 hodin, co za ten čas bych stihl udělat, postavit, vole, strom, vole, zasadit barák a takový pičoviny. No. Stejně toho se vstaním ani ty, ani já nelitujem, ty vole. Ale to pochopí jenom hráči, prostě. Ach, prdeli. Ježíš, tady je další ten Transformer zpochcanej. Zdrhej, kámo. Počkat, já jsem tady otevřel nějaký dveře a opět jsem si... Dal nějak zkratku, nebo ne? Kurva, kde to teď jsem? Pičo, kde jsem? Já nevím, jestli tohle nějaká nová část mapy, anebo to nějak obcházím. Zabij ho. Dobrý. Tam je ještě jeden.
Kill them out. Ty vole, super, tady jsou dva. Dobrý, tak jednoho jsme rychle teďka zabili. Believe, believe. The Dragonborn gun. I know, I know. Dobrý. Já jsem spadl do nějaké jámy lvové, do prdela, teď jsem přišel o všechny XPčka, do piči. Těch bylo jak najebanejch kunda pes, vole. Mě nasralo. Přesně nelituju toho, ale Sofín. A já si to hezky ještě hraju, heč. Jako přiznám, že ti závidím, kámo, ty vole. Jako ty pasáže, co ještě nemáš dohrany, ty vole, jo. Ale říkám, já si to tak pamatuju naspaměť, já to tak rád vzpomínám, ty vole. Jak to že? Jo, jo. Pasáže, ty vole, s dámama z lesa, vole, krvavej barona tohle. A hlavně DLCčko o víně a krvi, ten záporák tam. Hovno, srdce z kamene hlavně, ten záporák tam, ty vole. A nebudu ti to spoilovat nějak moc, nebudu hajzl. Ty vole. Se mi nedaří, vole, genius idylina. Řítí se jak lavina. Další level, vůbec nechápu, k čemu ty levely zbraně jsou, protože ubírá furt stejně na piču. Ale teď teda je absolutně v prdeli, že nevím kam mám jít si pro ty svoje XPčka, vole. Sebrat, vole, to nenajdu ani za hovno. To jsem prostě v kundě, vole, to už nenajdu. No budeme se snažit, třeba se něco podaří. No já už jsem u posledního DLC asi v polovině, kámo, tak ještě užívej. Na druhou stranu o víně a krvi, tam taky ta pohádková krajina tam, s tím hororovým nádechem. Hej, to je celkově, kurva, to je tak geniální, ty vole. Piče, ať už je zaklínač 4, vole. Okamžitě, vole, to chci do piči. Ty vole. Kam běžíš? A stejně mě trefí, do prdele. Čurák jeden. Kokot, pičus. Dobrý, tuhej. Jo, ta je top. Ale teda se přiznám, že nevím, jak se to jmenuje, ostuda. Ale tam se mi strašně líbilo, jak to bylo všechno tak krásně pohádkový. A přitom ve skutečnosti se tam děli takový jatka, vole, brutální, krvavý, vole, zechcany. Ty vole. Kolekce to trvá, než je zabiju. Já absolutně nevím, kam jdu, se přiznám. Já jsem tady úplně ztracený, tady je všechno tak stejný, všechny ty uličky a pičoviny, že... Kurva, kde jsem zas teď, ty vole. Ty vole, co je to tady za hnusný číslo 5 žije, já jsem zas mrtvej, kurva. Super. Ten můj robot. Ten můj robot ubírá po jednom XPčku. Já to si myslím, že ho tak za 5 let, vole, zabije. Ej, jak můžeš takhle skákat, ty pochcanej. Hotovo, jsem tu, hej. Dívejte se, jak skáče ta mrtka. Hotovo. Jsem zas mrtvej do prdele. Takže jsem přišel před... Piče, já si začnu hrát Minecraft, vole, a bude klid. Ty pičo. Ale teďka je jednoduchý, jasný úkol. Sebrat XPčka, který jsem teďka přišel, a nalevelovat se. Kurva. Řídit se jak, vole, lavina.
Já ubírám strašně málo, já než ty... Já než ty piču se zabiju, vole. Usekl hlavu a máme z toho hovno. Kurva, genius idylina, vole. Levá noha, OK. To je hotovo, já umřu ještě než tam dojdu, vole. Už teďka by měl být mrtvej ten pičus. Odkaď tady nám někdo vyskočí, kurva, přiznejte se. Tady. Dobrý. A doraž ho. Finish him, OK, dobrý. Tak. Teď si ještě pamatovat, kde jsem zas kurva zařval, což já nevím. Dobrý, bylo mi jasný, že... Ty vole, 66 HPček, vole, 3/4 životu mi ubral. Pojď, doraž mi. Dobře. Já si asi nepamatuju, kde jsem umřel do psí díry. Ale vím, že jsem vyjel po nějaké pičovině nahoru, že jo? A řítil jsem se, vole... Jak co? Jak lavina. Tady už jsem podle mě nešel, to bylo někde blíž. Tady už po mně běží další pičus nějaký panelákovej. Doraž ho. Tak je hodnej. Ty vole, tady byl nějaký výtah nahoru, ne? Někde, kurva. Tady jdu úplně někam do Nárny a ty vole, jsem teďka prošel nějakou pochcanou skříní. Nebo nevím. Já chci sebrat jen ty vole svoje mrtvý odstatky. Tady je dobrý, že aspoň teda ty piču se slyší, když už se na mě tak řítí, jo. Dobrý. Zklamalo by tě hodně, kdyby další díl byla hlavní postava Siri. Hej, zcela upřímně asi trošku bych zklamaný byl. Každopádně, už jsem o tom jednou mluvil a myslím, že ty zrovna taky jsi u toho byl. Kdyby byl v dalším díle opět hlavní hrdina Geralt, pohoda, bez problém. Ale já jsem říkal, že bych byl klidně i jako rád za to, kdybyste si tu hlavní postavu v mytologii a celkově prostě v Zaklinači mohli vytvořit vy. A Geralt, Ciri, vole, a Priskila, vole, a pičo Michilov a všechny tady ty frndy tam, vole, by byly prostě třeba legendy, nebo se tam třeba ochomejtli a tak dále. Ale vy jste měli svou postavu, tím pádem by... Prostě, aby to mělo o mnoho větší, brutálnější RPG prvky, že snad je to tady. Jo, to znamená, že si můžete vytvořit postavu, aby to byl třeba mák, nebo obouruční meč, abyste měli, nebo meč a štít, nebo dva meče, nebo dvě dyky, a nebo dva rydici, nebo dva čuráky, jo, a takový, abyste zkrátka si tu postavu svoji mohli vytvořit úplně přesně podle sebe. Jo, sebral jsem to, takže teď se vrátím, vole, a půjdu se nalevelovat. Jo, tak to taky by třeba nebylo špatný. Prostě třeba úplně, nebo jako samozřejmě podobný, jak Zaklinač 3, ale s RPG, vole, věcma a s ekviptováním a levelováním, jako třeba v Dark Souls. Ty vole, to by byl taky hodně velký luxus, Lexus, vole, Interruptus. Tady tíhle jsou nějací nesmrtelní, ti zmrdí, to si pamatuju, ti mě rozsekali jednou ranou. Jo, takže ty vole... Asi tak Aleši, no. Ale říkám, i kdyby hlavní roli byla Siri, tak stejně, vole, bych to zase dopadl na platinovku a stavil u toho, vole, stovky hodin, vole.
Tak, dobrý, máme další level a můžu použít další implantát. OK USA, a teď jaký implantát použijeme? Pičovina. Ty vole. Pičovina. Energy, to já ani nevím, co tady kurva na co je, vole. Sluf energetiky. Použijeme tohle, co nám ukazuje, kolik mají nepřátelé HPček. Teďka jsem si dal vlastně tady tenhle implantát. Teďka třeba uvidíte, vidíte nepřátelé, a najednou tam má nahoře nad sebou červenou čárku, teďka vidíte, kolik má HPček. Podle toho si samozřejmě můžete upravit strategii boje. Ať víte, jestli třeba máte radši ještě uhnout, aby vás netrefil, protože má ještě hodně HPček, nebo ho rychle dvouma chvatama dorazit, aby umřel, a tak dále, a tak dále. Tak. Ale Sofín, zaklínač z RPG, myslíš na draky a tak dále? Počkej, zaklínač z RPG, myslíš jako s tím raketometem, vole? Já jsem, tak samozřejmě, já vím, že teďka čoukuješ, ale rozumíš, prostě aby ten zaklínač, já nechci říct, že mě to vadilo, protože to je kec, ale tím, že zaklínačovi trojice hrál za Geralda, tak bylo pevně daný, že máš ocelový meč, stříbrný meč, máš ty tři nebo kolik, tři základ, čtyři, vlastně ty základní magické schopnosti, to máš pevně daný, jo, pak se to samozřejmě jako hodně, že si to mohl upgradeovat, oblečení, blablabla, a tohle prostě měl pevně daný, jo. A víš co, kdybys tam měl třeba tu možnost mít obou ručák radši, meč a štít, vole, sekery, musel se naučit nějaký brutální kouzla, jo? Zas by to bylo trošku něco jiného, kámo. Ty vole, jako tvůj Lucifer. Tak, já nalakám tohohle jednoho parchanta a zkusím ho zabít. Dívejte se, kolik mi ubral dvouma ranama. Navíc už jdou po mně oba dva. Hotovo, jsem ty pičo, já jsem v prdeli zas, kurva. Něco jako Skyrim, no třeba kámo, nebo něco jako Skyrim, přesně tak. Třeba něco jako Skyrim. Piče za smrtvej. Tak jo, dámy a pánové, jsou 2 hodiny, streamovali jsme tady 3/4 hodinky, což si myslím, že je super, aspoň chvilku, potom Stigurovi ještě, nejenom, že jsme teďka koukali na Stigura, na jeho gezicht, koukali jste teď i na můj gezicht, ale plus aspoň ještě třeba nějaká gamesa, která se může nebo nemusí líbit, i když popravdě třeba, jako pokud koukám na YouTube na počet shlédnutí, tak tahle hra se poměrně líbí, třeba oproti Borderlands nebo tak, má o mnoho víc shlédnutí, ale o to nejde, se repes, že ano. Každý má trošku jinou chuť na zmrzlinu. Tak jo, dámy a pánové, díky moc, že i ve 2 hodiny v noci tady za mnou někteří přijdete pokecat, podívat se a tak dál. A pokud chcete vědět, kdy budu streamovat příště, tak klasika, Facebook nebo Instagram, tam to napíšu, dneska jsem to třeba nenapsal, že ano. Sledujte mě tam, sledujte mě na YouTube, dejte like, odebírat, podpořte mě a opět brzy se zase uvidíme. To už ovšem určitě budu plný, ty vole, úplně plnej těch dojmů a pojmů z E3 a z podobných věcí a tak dále a tak dále. Takže se mějte, švihejte spát, jsou 2 hodiny v noci, vy co koukáte ze záznamu na YouTube, tak se podívejte na nějaký jiný moje video a mějte se. Čau.